Takže já se jmenuji Filip, čau. Můžete mě najít na YouTube jako Zeptej se Filipa. Je to marketingová show, která je od roku 2016 od 1.1. Je to Zeptej se Filipa i na Facebooku. A nemáme čas, protože mám 60 sledů 20 sekund. Takže trošku to zrychlím, když tak je to na záznamu a budete si to pak zastavovat, až pak jde doma. Obsah přednášky je, jak udělat YouTube marketing. Používá tady někdo YouTube pro marketing? 6 lidí, výborně. A ostatní ne. Kdo přemýšlí, že by možná mohl YouTube používat pro své podnikání? Zlepšit. Dobře. Tohle je krátký přehled toho, co musíte udělat. První je cíl vždycky. Jo? Přemýšlet o tím, proč to vůbec budu dělat. Plán, know-how, promo. Nedává. 1.1.2016 jsem udělal první díl Zeptej se Filipa show a řekl jsem si, že budu natáčet na tady tyhle 4 témata. Marketingová strategie, sociální sítě, SEO a psychologie prodeje. Dnes je 13.10.2018 a mám 146 dílů, 100 dílů minutovek, 106 livestreamů, 497 livestreamů na Facebooku a 269 videí. To vám ukazuju, ne jako abych zamachoval, jako samozřejmě taky, ale aby jsem ukázal, že jako není to o tom, že si řeknu, teď udělám prostě tento měsíc 10 videí, ale fakt je to o tom, že jsem držel ten pátek a každý pátek jsem udělal jedno video. A měl jsem celý týden na to se připravit na to, jaký téma zvolím. Díky tomu, že jsem na Facebooku už měl nějaký fanoušky. A kdo tady má třeba víc než 1000 fanoušků na Facebooku? Nahoru ruce. No pár. Takže je vás většina, kteří máte míň. A kdo nemá Facebook stránku vůbec, takže máte všichni nějakou stránku, ale máte tam míň jak 1000. To znamená, že to nevadí. Můžete mít klidně 200 fanoušků nebo 100 fanoušků, bavte se s těma, který zrovna máte. Bavte se o tom, co byste pro ně mohli udělat užitečně. A začněte tím. A ono se to potom nabalí jako sněhová koule. YouTube plus Facebook je vlastně do dnešního dne 1118 videí. Jako vypadá to jako velký číslo, ale v podstatě mě to jakoby nebolelo v tom procesu. Trvalo to třeba 2 a něco roku, ale pořád je to dobrý než nic. A je to full time. Ne, není to full time, je to neživý. Já během toho dělám zakázky a zlepšuju prostě klientům podnikání, ať už na konzultacích, nebo optimalizuju web, nebo jim radím, co udělat s webem lepšího, aby někam se dostali. Takže není na to vymluva, jako tohle nedělat. Jako neexistuje to, že třeba nemám moc času. Nejčastější dotazy, které mě chodili do té mojí show, v první polovině roku, proč nemáš nějaký placený kurzy? Všem bylo divný, proč to natáčím zadarmo. To jenom, abyste si udělali představu, jaké otázky tam můžou být, jak vás budou chtít, jak kdyby stáhnout, když uvidí, že někdo je taková nějaká anomálie a dělá něco úplně jinak než ostatní, tak jako budou různě takové myšlenky vám budou dávat, jo? Negativnější. Jak si vyrovnáváš s nízkou sledovaností? Já jsem měl vlastně v roce 2016 na konci roku teprve 1000 fanoušků na YouTube. A jako já jsem v podstatě ukázka nejhoršího youtubera na YouTube scéně. Nikdo není horší jak já. Potom první polovina 2017 nesnižuješ si důvěryhodnost svobodu tím, že děláš i zabavný obsah. Jak kdyby to mělo být zakázané, že se nemůžeš smát, když prostě prezentuju třeba nějakou odbornou věc. Právě proto jsem to začal dělat ty videa. Nenatáčíš nějak moc často, pak jim zase vadilo, že to je moc často ty videa. V 2017 jsem dělal 3 videa týdně. Dvě minutovky, to je minutový video na nějaký jedno marketingový téma a páteční díl je prostě páteční díl kolem 10 minut. Dřív to bylo 40 minut, pak jsem to naučil dělat psí přípravy a pak už to tak dlouho netrvalo. Bylo tam taky míň takový všech a tak. A potom proč máš jenom 4000 odběratelů? Jako nikdy se nechytněte na tady tenhle krysí závod, že budete se porovnávat. Když chcete zabít něco unikátního, tak to začněte srovnávat s něčím jiným. Jo? 4000 odběratů, je to jedno, jako já jsem měl ani z 1000. Když jsem se teďka bavil s marketingovým manažerem Sedu o portálu, jestli to znáte, tak ten mi říkal, jo, já to sleduju ty videa, já jsem to sledoval. A říkal jsem si vždycky, jak můžu vydržet s tak nízkou sledovaností. Já mám třeba 200 zhlédnutí na videu a mi to vůbec jako v pohodě, jdu dál, jo. Není to pro mě důležitý. Pak bude jiná přednáška třeba za 10 let a budu mít 300 tisíc, jak jsi to udělal? Já se těším. A jdeme na to. První je cíl. A pojďme si nejdřív říct, jaký cíl může mít nějaký youtuber. Co byste řekli, jaký cíl má ty nůžky třešničková?
Jak? Propaganda moru, ano. Je to nějaká kosmetika, je to nějaký plán. Udělal jsi nějaký plán, co by vlastně chtěla dosáhnout a drží se toho. Konzistence a disciplína je nejdůležitější věci, které potřebujete. Motivaci na to zapomeňte. Asi někdo z vás ten díl o motivaci, ruce nahoru. Tak se na to podívejte, je to na YouTube. Pravda o motivaci se to jmenuje. Broňa? Kdo zná Broňu, ruce nahoru? Je dobrý. Jo, je skvělej. A má dobře udělaný plán, všimněte si, že používá i brandový barvy. Tohle všechno můžete používat taky. A hlavně udržuje tu disciplínu. Přidává postupně nový videa. Pak jsem tady já, kdo to zná? Ruce nahoru. A jo, kdo to nezná? To je vždycky zklamání strašně. Lituju, že se na to zeptám vždycky. Je to marketingová show, všimněte si, tady ten thumbnail má pořád stejný design a já vám vysvětlím ke konci proč. Taký tajemství, souvisící kanály samozřejmě. To jsem tam photoshopil, ne, to tam ne. Když máte tady tyhle sekci informace, tak do té si nezapomeňte vyplnit nějaký údaj. Zmíníte tam, co děláte, tady se propagujte, to je to místo, protože lidi, až když jsou zvědaví, tak si na to prokliknou. Do té doby jako... Dobrý, můžete to říkat v každém vědu. Dobrý den, jmenuji se Filip Novák, dělám marketingový poradenství, blablabla. A v tomto dílu se dozvíte, já to nedělám, jako je prostě čau lidi a jde se hned na to téma. Až budou zvědají, počkej, buďte trpěliví, oni pak si na vás kliknou. Plán. Jo, brain mapa, hlavní témata, podkategorie frekvence, jak často publikovat videa. Stíháte to? Ne, asi. O čem bude tvůj YouTube? Takže proč? Co motivuje mě? Co bude motivovat ostatní klikat na moje videa? A jde hlavně o to, co byste chtěli fakt dělat na dlouhou dobu. A hlavně musíte v tom vydržet, protože to je téma, který jako vás neopustí jako nějaký trend, že Filip dělá marketing videa, tak to začnu dělat taky. Dělá to už někdo? Možná to nikdo nedělá, můžete si to zjistit. YouTube je druhý největší vyhledávač. Můžete tam zadat klíčový výraz a zjistit, jestli na něm jsou nějaký videa. Já jsem třeba dělal, když jsem dělal si publikační plán pro sebe a třeba jsem tam zadal BCG matice a zjistil jsem, že tam postuje jenom jedno video je o BCG matici v češtině a ještě takový jakoby školský natočený, jako dobrý, a pak jsem tam jako nakreslil ty krávy, hvězdy, otazníky a hladový psi a bylo to jako pěkný a hezčí. Nevyčerpatelnost téma, zvolte si téma, který nikdy nevyčerpáte do konce života. Jo, prostě, jakmile řeknu psychologie prodeje, tak konec, jako to nevyčerpáte v životě. Hlavní kategorie, to je důležité, abyste se pak mohli něčeho držet, protože aby vás neopustilo něco dělat, třeba mě osobně, abych byl hodně omezený, kdybych si vybral jenom jeden jako směr. Nikdy se mi to nepodařilo to tak udělat, jako vždycky jsem si říkal, no a odskočím do jiného projektu. A vlastně, než jsem udělal Zeptej se Filipa Show, což je moje hlavní věc, tak jsem měl 14 různých značek, které jsem rozjel. Bylo to síla SEO, kritika webu, síla webu, síla zvyků a tak. Tagline, něco, co si budou ostatní pamatovat. Marketingová show je můj tagline, to je jako jednoduchý na zapamatování. Když budete dělat obsah pro to svoje fungování na tom YouTube, zkuste použít třeba takovouhle šikovnou aplikaci. Google i kde si můžete nakreslit takovou brain mapu, tady se držte těch hlavních témat. A potom to můžete rozvětvit, co ještě o tom tématu můžete dát podrobnějšího říct. Ale já to teďka už jsem ve fázi, kdy už to řeším třeba s těma lidma na livestreamech, se s něma bavím a zjišťuju, co je zajímá a potom na to dělám ten obsah. To je sociální trichtýř, taková věc, velmi spíš. Starbucks má experience map, to znamená, že oni řeší, teď vám to ukazuju z toho důvodu, že než se k vám dostane zákazník, tak to není jako, že teď to chci koupit, přijdu k vám a teď vám se odeslal objednávku. On nějak prozkoumává, jestli vám může věřit. A vy díky tomu YouTube videu můžete tu důvěryhodnost vytvořit hodně rychle. Protože tam jste jako, jo, ale není to pro každý. A třeba Starbucks má takzvaně experience mapu, kde oni řeší, že ta zkušenost s tím produktem začíná už v kanceláři, kde se teprve bavíte se svým kolegou, kam bychom mohli jít si sednout na... já nevím, na kafe a probrat nějaké obchodní věci. Takže už tam, jako, jo, a říkají si, co třeba zajít do Starbucksu, no, a dá se tam zaparkovat, jo, a to už je ta součást celé zkušenosti.
Stejně tak to bude na webu, když oni uvidí váš YouTube, řeknou si, no ten Filip, on tam šel tam dvě videa, hned prodává e-book. Nevím, jestli mu úplně budu věřit, jo? Víc, prostě buďte trpělivější, víc toho udělejte pro ty lidi. Tady si to můžete stáhnout. Teda. Nastavení channelu, zvolit fonty, úvodní závěrečnou obrazovku, závěrečný hlášku teda, tak jo, třeba někteří youtuberi říkají pořád to stejný. Na závěr všechno platí, jo, jsem pár robicích jsem projížděl, tak to asi někdo zná. Nazdar Shoptetáci, je Shoptet TV, kdo zná Shoptet TV, ruce nahoru. Bezva. Takže asi si všimnete, že tam vždycky dělám Nazdar Shoptetáci. A v dnešním dílu se podíváme na díl, ale jsem tam takový jakoby víc jakoby lehce formálnější. Není to takový zeptej si Filipa. Zdar lidi, hej, viděl jsem takovou brutální věc, musím vám to říct. Design videa, jasně, můžete v popisku videa udělat nějaký textový návěští tagy. Tagy nejsou až tak, jakoby, že tam dáte nějaký tagy na klíčové slova a tím se dostanete na lepší pozice. Spíš bych to bral jako popisek toho videa YouTubeového. A můžete celý ten popisek, když ho napíšete, skopírovat do blogového článku a není to duplikace. Mám to vyzkoušený. Takže se nenadřete. Jo? Můžete to stejně udělat na LinkedIn. Na LinkedIn do articles. Skopíruje to zase, úplně skopíruju a jenom to hodím tak. Jako já dělám svého přes 10 let, můžete tomu věřit, ale není to žádná obchodní rada, abyste mě mohli popotohovat, jestli něco udělali blbě. Ale má to vyzkoušení a dá se to. LinkedIn funguje tak, že postujete v tu dobu, kdy tam ti lidi jsou. Kolem 12, kolem 8. No? Jsou takové rutiny, otevřu si LinkedIn. Ale HR, oni to mají otevřený hlavně ráno. Jak často publikovat videa? Jak často byste zvládli? Miro. Jak často jsi zvládl publikovat? Jak vlastně dělá? Jednou týdně je těžko. Ale je dobrý vydržet, protože když si zvolíte ten týden, tak je opravdu skvělý, protože týden je jako kdyby takový psychologicky uzavřený blok. Jo, lidi to berou jako, že to začíná a končí. A když tam zvolíte jeden den a budete ten den publikovat, tak lidi si na to zvyknou. A potom bude třeba sobota a řeknou si, jo, co bylo v pátek za díl vlastně od Filipa? A může se podívat, jo? To je strašně velká výhoda. Který den jede nejvíc? Jak? Který den jako nejvíc? Nejlepší je úterý, pro 2019 je nejlepší úterý, aha, protože to začíná 1.1. je úterý. Můžete pak, jak já říkám, a 1.1. 2019, když mě poradil Filip, takže tady máme těch úterků 53 a pro mě to je 53 příležitostí, kdy můžu mluvit ke své cílové skupině. Chcete mít za rok 53 příležitostí? Jako, kdo by to nebral, jo? Ne, radši zaplatíme PPC reklamu. Tohle je první video na YouTube. Má 50 milionů zhlédnutí. 542 tisíc komentářů, 1,1 milionu lajků, 49 dislajků. Ten borec má 303 tisíc odběratelů. Kam myslíte, že to dopadlo? Moc daleko ne. Nemá tam žádný další video. Tohle není YouTube marketing. Nechápu trošku, ale je to 19-sekundový video a je to první video na YouTube. Nevím, kde skončil ten borec. Jako, nic tam nedal. První a poslední. To je taková ranita. Ale aby vlastně vaše video nebylo první a poslední, to je jako ta myšlenka. Zvolte si frekvenci, která vám bude vyhovovat. Jo? Nemusí to být den v týdnu. Udělejte si třeba 14 dní. Udělejte si jednou za měsíc je fakt málo. Jo? Know-how. Když se vrátíme k té týmu, už teda bohužel teď si něco stalo, tak já to mám jako ze starší doby tu přednášku, ale jak jsem obměnil samozřejmě včera, do nocí. No. Tady, když budete dělat analýzu jiného YouTube účtu, tak postupujte, doporučuji, abyste postupovali následovně. Klikněte si na video celého toho účtu, můžete třeba, nevím, Kazma má účet, nebo Standard, nebo kdo je vaši, to si myslíte, že dělá podobnou věc jako můj účet třeba. To je náš jediný. Tak dáte nejpopulárnější videa, seřadíte je a zjistíte, co je vás, co mu funguje nejvíc tomu youtuberovi. A pak si kliknu na to nejvíc populární video od toho youtubera. A tady je odkrytá inspirace pro další obsah. Youtuberi obvykle mají tak tolik komentářů, že oni to nečtou nebo neodepisují na to už. Ale pro mě, jako pro
jako analytika nebo pro vás, když hledáte inspiraci, na jaký témata psat, co ty lidi zajímá, tak se půjde na to nejpopulárnější video a podívám se, co je zajímá. Takže, kolik taková operace stojí? A hned můžu natočit video. Kolik stojí operace plastických prsou? Po těch lécích se nebude motat hlava. Já můžu natočit video, třeba nějaký. Jestli tak to motá hlava, jo, a teďka nevím, kdo vešel. A prostě můžete tam prostě dát. Uděláte ten obsah prostě zajímavý. Jo, jsi taková, jak se vyjadřuješ úplně jinak, jako s pokorou a tak skromně, když jsi odlíčená, holky, jo, nevím, jak to máte, tak jako honosně a trošku povýšeně, ne namýšleně, když jsi nalíčená, jo, nevím, jak. A teď video, rozdíl, sebevědomí ženy, odlíčené, nalíčené, porovnání, jo. Super video, můžete se ptát, kolik měří modelka, aneb, kolik musí měřit, aby dělala letušku třeba, jo. Zaměstnání podle výšky. Můžete udělat různý obsah, inspirujte se tím, co má třeba hodně lajků. Tak. Když byste chtěli udělat podobnou věc, já jsem teda našel podobný video, který se ve výsledku zobrazení operace prsou, když dám klíčový výraz, tak se zobrazuje na druhém místě. Kolik máme čas? Ještě máme čas. Kolik? 5 minut. Na druhém místě je plastická operace zvětšení prsou, ale je to jakási lecí Tia Brno, vůbec nevím. Jo? Mají tam 42 operatelů. Ale jsou druzí na to klíčové slovo, což je extrém. A já vám ukazuju, že to je, na tom YouTube je místo. Jako nikdo tam zatím není. Já vám to říkám, protože už jsem daleko a předtím bych mašel. A teď jako fakt, je tam místo. Víšte tam? Jako. Ne, zapadli si PPC. Tady jsou tagy, které používá Tinus. Když se podívám na ty tagy, co používá, tady u toho vidím, jakou pozici v tom YouTube vyhledávači zastává na to klíčové slovo. Vidím, že operace prsou bylo pro ní zajímavý. Tady ta Lecithia udělala víc těch tagů, tady vidím, že ten konkurent si s tím dával práci nějakou. Je to pro mě vlastně odkrytá jako databáze klíčových slov, něco takového, jako když máte web, máte tam tag keywords, který už se nepoužívá od 2009 od listopadu. A jakoby Google už se na to nedívá, takže když máte na svém webu keywords tag, tak tím dáváte jenom inspiraci svojí konkurenci. Ale nikdo to nedělá, to je jedno. Takže, klasická operace, můžete samozřejmě vypnout, což je dobrý, počet odběratelů, když máte třeba jenom 50, tak to můžete v nastavení vypnout. No. Odkazy, aby to bylo proklikatelné, tak to musí začít na HTTP, nebo HTTPS. Když tam dáte jenom tak, tak on na to nejde kliknout a lidi prostě to je další krok navíc si to skopírovat do vyhledávače. A hlavně otevřete komentáře, jo? Nedávat tam komentáře. Dobrý. Tak to není moc dobrý nápad. Když třeba teďka jsme řešili Rio Mare, že? Na Facebooku, že mají skrytý komentáře. Říkám, proč? To mají reklamy? A byly argumenty jako, že no, lidi by to hejtovali. Ale vám to pomáhá, každý komentář vám pomáhá. A i dislike vám pomáhají, paradoxně. Je to jakoby sociální interakce. Používejte seznamy videí, proto jsem na začátku říkal, udělejte si ty 4 témata, nebo 3, nebo jak chcete, ale používejte, dodržujte to a dělejte si seznamy videí, aby lidi viděli třeba čím se nejvíc ona zabývá. Oblíbený videa, fashion moda. Já mám hnedka přehled, berte to jako, že je to úvodní stránka webu, na hlavní stránce musí být to hlavní. Co má video obsahovat? Úvodní hláška, jo, nějaká grimasa, pohyb, jo, shop.tv, co jde dál, zeptej se Filipa. Jino nejde, co to znamená. Ani já. To nejdůležitější je na začátek. Mějte stručně, a aby zákazník, nebo ten divák, aby hnedka viděl, jestli budu prezentovat třeba tady tohle, hned to držet v ruce a ukazovat to. Už v prvním záběru. Výzva k akci a závěrečná hláška. Závěrečná hláška může být, doporučuji jenom jednu výzvu k akci. Dejte like, pokud se vám video líbilo. Jo, neříkejte, dejte like, dejte odběr, ale když tak dejte komentář. Jo, to jsou 3 věci a nikdo neudělá nic. Jednu si vyberte. Like je nejlepší, co můžete asi vybrat, si myslím. Strukturovaný název videa. Brand dávajte až na konec videa. Název dílu úplně na poslední místo, nikdy ne dopředu. Dopředu na první místo dejte to nejdůležitější klíčové slovo, na které se chcete umístit. Když zadáte marketingový knihy, tak jsem na prvním místě. A to je jedno video, že? A nejsem nějaký knihař. Otevujte si to videjko.
Můžete udělat krátký popisek videa, ale doporučuji třeba i delší. No, popisek videa klidně, nebojte se. Je to dobrý. Třeba, když se podíváme na video, znáte hovory, nevím, teď jste s tím Zemanem, jo, tady týden. Já jsem udělal analýzu toho videa, kdy on tam dává vtipný příběh, Zeman, a kdy tam je takový faktický věcí. On má dobře strukturovaný video. Je tam krátký začátek, je tam hnedka for na začátku. Pak říká nějaký fakta, pak se si hodí for. Jo, pan, super, a to jsem si jenom vybavil, že tady ta situace se mi stala někde, no. A pak zase fakta, a pak ty lidi obmění ke konci videa dalšíma dvouma forkama. Pak závěr, docela dobrý. Přemýšlejte o té struktuře to videa i tady tímhle způsobem. Promo, jak se zviditelňovat. Budete si můžete zaplatit reklamu, samozřejmě, placenou. A nebo když se jednou nadřete, jednou se nadřu, tak to udělám z toho iTunes podcast. Můžu z YouTube videa udělat MP3, udělat minutový video na Instagram jako promo. Když se podíváte třeba na Shorty, tak to děláme. Blogový článek. Takže vy nebudete atakovat jenom YouTube search, ale i Google search. A potom můžete udělat obrázek, citát z videa a dát to třeba na Facebook. Nebo dát, mám na výběr tyhle dvě videa, který může být jedno v pátek, a vy hlasujte, který video chcete. Tohle je jako složitější rozpis, to, co jsem říkal. Někdo se to vyfotil. A potom se stane tohle. Marketingový trichtýř zadáte do Google. A vidíte mě na první pozici s blogem. Vidíte mě jako obrázek ve vyhledávání obrázku a vidíte to jako video. Takže já jako vystrčím ostatní lidi z té první stránky jako jedním krokem. Protože jakoby mám takovou rutinu. Livestreamy jsou super na získání zpětné vazby. Používám tady tenhle program na streamování. Najdete ho na stránce zsfd.cz, což je Zeptej se Filipa databáze. Není to jako zsfd, ale... Najdete tam... Je to databáze zdrojů zdarma pro podnikatele a kreativce. Je tam hodně sekcí, kde si můžete stáhnout programy, které jsou 100% zdarma. Snažím se vybírat takový, který jsem si ověřil sám. No? Není to prostě nějaká změť odkazů. Je to to, co reálně má využití. Co AdWords reklamy, nechte je vypnutý. První 18 měsíců vůbec jako nesledujte statistiky radši ani, jinak přestanete brzo. Místo utracení za reklamy věnujte pozornost tomu obsahu, který tvoříte, a ono se to pak rozjede. A místo reklam komunikujte s těmi, co už vás sledují, jak jsem říkal na začátku. Tohle je první video, takhle vypadá první thumbnail. Pak si ty thumbnaily různě jako vylepšovali, nebo prostě dělali se takovýhle různě grafiky. Si dělám takovou, já vám ukážu potom, jak to vlastně funguje. Třeba to je zrovna ta BCG matice, kterou jsem chtěl udělat trochu vtipně. A mám jako stejný layout, když si všimnete, všechno to je stejný. Na jedné straně je moje hlava, na druhé straně je text. Tohle je Shopee TV, ten má jako stejný layout, ale zase dodržujeme brandový barvy. Střídá se tam modrá, zelená a oranžová. Všimli jste si, že tady dole nikdy nic nedávám, protože v tom malém náhledu je tam časomíra a mě by to zakrývalo ten text. Takhle to vypadá ta šablona, kterou mám normálně ve vrstvách a nahradím obrázek, kdo je grafik. Kdo je grafik, zvedněte ruku. Nebo kdo jste něco dělali ve Photoshopu někdy. Kdo jste někdy nakreslili obrázek na tuškou. YouTube SEO faktory. Ten nejdůležitější YouTube SEO faktor, co si myslíte, že to je z tady těch všech? Správně, je to míra na takhle, view quality, délka zhlédnutí, jak dlouho se dokoukám, a jsou to lajky. No, počkat. Jako lajky to je silný faktor. Ale v podstatě všechny jsou nějakým způsobem významný. Jo, je tam i ta míra nárůstu sledovanosti za čas. Jo, že to není teď hned a pak dolů, ale že to postupně se škáluje. Jo, třeba Kazma vydá video a všichni mi píšou na Facebook. Podívej se na to video. A mám tam 5 lidí, kteří mi píšou, abych se na to podíval. Závěrem vám ukážu, koho na YouTube stojí za to sledovat, kde se třeba inspiruju trošku já. A děkuju za pozornost. A marketingovou show Zeptej se Filipa můžete sledovat každý pátek a jsem taky často na live streamech a jsem pořád v dispozici, když budete mít dotaz, tak se můžete zeptat. Můžete se zeptat?